Ahoj fanoušku krypta. Mám obrovskou radost, že ti dnes můžu představit jednu mimořádnou kryptotradingovou platformu, která v poslední době vzbuzuje pořádný rozruch. Ale nejdřív tě poprosím o laskavost, klikni na odebírat a aktivuj zvoneček. Nechceš přece přijít o žádný z mých nadcházejících tipů a kryptopostřehů. Tak jo, pojďme na to. Všichni víme, že obchodování s kryptem je pořádné dobrodružství. Že nikdy nespí, coinuje víc, než bys dokázal spočítat, a udržet si přehled může být dost náročné, zvlášť pokud jsi v tomhle světě nováček. Tento obchodní asistent s podporou umělé inteligence je skutečný game changer. Nejde jen o další automatický nástroj na obchodování. Je to, jako bys měl po boku vlastního kryptomentora, který ti pomáhá zdokonalit tvoji strategii a dává ti výjimečný vhled do trhu. A teď to nejlepší. Tyto výhody můžeš začít využívat okamžitě. K dispozici je 300 bezplatných registračních míst, ale rychle mizí. Oficiální odkaz najdeš dole v popisu. Nejlépe uděláš, když si svoje místo zajistíš hned teď. Určitě zůstaň až do konce, přátelé. Za chvíli ti ukážu několik funkcí, které mohou opravdu všechno změnit, a ty si je rozhodně nechceš nechat ujít. Za prvé, platforma je extrémně uživatelsky přívětivá. Mluvíme o moderním přehledném rozhraní, které funguje na jakémkoliv zařízení a běží přímo ve webovém prohlížeči. Takže k ní máš přístup odkudkoliv, kde je internet. Design ale není jen hezký na pohled. Bot je také velmi chytrý. Využívá pokročilé algoritmy umělé inteligence a moderní technologie k analýze trhů, rozpoznávání trendů a poskytování podrobných přehledů, které ti pomohou vylepšit obchodní strategii. Další skvělou věcí je, že se platforma přizpůsobí tvé úrovni zkušeností. Nezáleží na tom, jestli jsi úplný začátečník nebo ostřílený trader, nastavení si můžeš přizpůsobit přesně podle sebe. Dokonce si vše můžeš nejdřív bez rizika vyzkoušet v demo režimu, než investuješ skutečné peníze. Tato platforma podporuje všechny hlavní kryptoměny, které znáš a miluješ. Bitcoin, Ethereum, Ripple, všechno je tam. Vytvořit si účet je opravdu snadné. Stačí navštívit webové stránky, zadat své údaje jako jméno, e-mail a telefonní číslo. Zabere to jen asi 2 minuty. Poté vlož alespoň 6 000 korun českých na svůj účet a můžeš začít obchodovat. Za vklady ani výběry se neplatí žádné poplatky a máš kdykoliv plnou kontrolu nad svými financemi. Platforma využívá špičkové šifrování pro maximální zabezpečení. Navíc můžeš vkládat peníze způsobem, který ti vyhovuje, debetní lomítko kreditní kartou, bankovním převodem, přes PayPal nebo dokonce kryptoměnou. Volba je na tobě. Než skončím, mám pro tebe ještě důležité varování. Jako u všech známých tradingových platform, bohužel i zde existují podvodníci a falešné weby, které se snaží vytěžit hype. Viděl jsem už spoustu takových podvodů. Slibují ti modré z nebe, ale ve skutečnosti chtějí jen tvé těžce vydělané peníze. Proto tě důrazně varuju, nenaleď těmto podvodům. Ještě jednou, nikdy nevěř těmto skamům. Nestojí to za to riziko ani za stres. Jediný důvěryhodný zdroj je oficiální web, odkaz najdeš dole v popisu. Použij výhradně tento odkaz k vytvoření účtu. Nedovol, aby ti podvodníci tuto příležitost sebrali. Jakmile se zaregistruješ, řekni botovi, kolik podpory potřebuješ, a nech ho pracovat za tebe. Analyzuje trhy, provádí obchody automaticky a poskytne ti výhodu díky svým nástrojům. Tato platforma je opravdu game changer, ať už jsi v kryptu nový nebo zkušený obchodník. Tak co, jste připraveni na pořádné zisky? Tak klikněte na odkaz v popisu a začněte obchodovat ještě dnes. Máte otázky? Klidně je napište dolů do komentářů. Dejte like na podporu kanálu a připravte se na pořádné zisky. Díky, že jste se dívali. Uvidíme se v dalším videu.